Co říkáš na soutěže typu Dáma roku? Já si myslím, že to je krásný, protože není to taková ta klasická miska, i když neodsuzuju vůbec ne, má to svou hodnotu, ale takovýhle formát pro starší, vyzrálejší dámy je krásný a líbilo se mi, že tady mnohokrát zaznělo, že dámy chtěly inspirovat další dámy k tomu, aby byly aktivní, aby se třeba taky zapojily do takových soutěží a vůbec aktivní, aby byly v životě. Jak hodnotíš letošní ročník? Rok od roku ta laťka se zvedá, takže mě to těší a Lucka to opravdu dělá krásně na celý realizační tým. Dneska si krásně zpíval, je vidět, že si to nezapomněl. Teď tě poslední době nebylo moc vidět, ale slyšel jsem, že pracuješ na novém projektu. Dva týdny se stříhaný klip a jde ven, takže ještě možná před Štědrým dnem to stihneme a jinak pořád jezdíme, koncertujeme, troška produkce, takže je to fajn. Bude to česká písnička nebo zahraniční ta v tom klipu? Je to česká věc, kterou napsal můj kamarád, producent Daniel Škrášek a otextoval to Vladimír Poštulka. Pozveš nás za nějaké zajímavé vystoupení, třeba klidněji příští rok? Pozvu Richarde, všechno bude na mých sociálních sítích, plus připravu takový recital začátkem roku, takže určitě ten, kdo mě bude sledovat, tak bude vědět včas.